Rád vás pozdravím v novém roce. Letos jsme zahájili práce renovací bytového jádra bez bourání. Požadavek zákazníka zněl změnit vanu za sprchový kout s minimálním zásahem v bytě. Provedena nová elektroinstalace, úprava rozvodu vody, obklad původního jádra částečně, původní dlažba plus dodělání dlažby, nástřik stěn a dveří. Sprchový kout 100 x 80 cm, termostatická baterie, původní umyvadlo i zrcadlo. Práce provedené za chodu domácnosti. S přáním do nového roku se s váma loučím a naschle u dalšího videa, kde uvidíte rekonstrukci bytového jádra systémem Mate Bio.